jsme si demontovali hadice od turba, oboje dvoje, ale možná by stačila jenom ta spodní. No a tady dole je už. Tuto spolku jsem si povolil, nechám vytéct trochu kapaliny a vlastně tady ty šrouby, tady to je ten domeček. Toto je jeden šroub tady a druhý šroub je tamhle tady. A pod tím je vlastně ten termostat. Tady jsem si dal takhle plech na převodovku, aby to teklo po tom plechu a pod auto mám normálně nádobu.